Nazdar lidi, zdravím vás, Tukan, což je můj další video. Dneska to je unboxing energyáku, který se vám slíbil, že dneska budu mít. Já vám je teda rovnou ukážu. Hned se pro ně jdu. Jednou jsem dostal takhle po jednom. Úplně líbivky, energyáky. Potom jsou i pady na Coca-Cola. Dál je opravdu hodně. Já hned přinesu, omlouvám se, že to dám kola dokola. Takže je tu Watt, Energy Original, potom tu je další Watt, ten je Natura, tohle je další Watt, tohle je Sherry Edition, potom je tu další Watt, Isotonic, další Watt, to je Apple and Pear, vlastně jablko a hruška. Tak, teď je tu Umba, Sense of Energy, Mojito, potom je tu další Umba, tohle je jenom obyčejný energy drink, další to je Coca-Cola Sherry, poslední dvě, teď to máme Fantu, Exotic a Fanta Lemon. Já už jsem měl jahodový, ale ten mi nechutnal, tak jsem ho dal mamce a mě chutnal tenhle ten grape, vlastně hroznový, ten mám vypitej. Omlouvám se, ale počkejte chvilku. Tenhle ten Ozone jsem vypil dneska, ten byl odporný. Vůbec, ale vůbec mi nechutnal. A z tohohle unboxingu by to mohlo být vše. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Napište do komentářů, jaký energyak vám chutná nejvíc, nebo jestli jste ho v Česku viděli někdy. Dávejte odběry, lajky, jestli jste pak dobře hodní, tak toto video sdílejte. A můj proslov teď bude trochu delší, který chci udělat. Tyto energyaky, prosím, koupíte na tuzexovky.cz, tady to budete mít, vidíte to teď, nějakou dobu, máte to. A dál tady je tohle, prostě tady to máte. A fakt se neptejte už, kdy jsem to kupoval. Byly to tuzexovky.cz. Doufám, že mi zaspějí. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Dejte po případě koment, dejte like, odebírejte mě, napište, když budete hodně, dejte sdílet video. A já se s vámi loučím zítra při ochutnávce těch energyáků. Zítra zatím čau.